parkour vysoký 130 cm. Dvojka je oranžové modrý boxer. Tři modrobílý korný skok. Čtyřka boxer. Pětka na krátké stěně. Černo šedý korný skok. Trojí skok přímo před tribunou bravurně překonala tato jestkyně. Rovnická společnost. Lesunice. Červenobílý kolní skok, osmička. Vylítka, boxer. Desítka, modrý kolní skok. No a jedenáctka, poslední skok. Bez trestných bodů, takže...